Do piče! Čaute lidi, mé jméno je Václav, mě už určitě znáte z předešlého videa a já vás vítám u druhého partu ze hry Schedule 1. Naposledy jsme skončili tady, omluvte mě, mám rýmu trošičku a máme náš úkol dostat sem náš Grow Tent a Packing Station. Kurva, musím se vysmrkat lidi, počkejte. Tak, a přišla nám SMS jeden OG cash za 60, tak to ti teď dáme, mám přímo u sebe. Tak jo, kde jsi? No ty vole, ty jsi docela daleko, Jestli se vám video bude líbit, nezapomeňte se hodit like, odběr se zvonečkem, moc mi to pomůže. Jsem přece jenom začínající youtuber, mám 2 odběratele, což hodně moc vám děkuju za to, že jste mi dali ty odběry. A já budu určitě rád, když budete chtít ještě nějaké další. Mi chtít dál, musím se soustředit. Vyšlo mi to, vyšlo. Tak doufám, že travička nám už vyrostla, že to můžeme picking up ty vole věci, no dobré. Můžu jí sklidit, tak ji rychle sklidíme. Tyhle, pojď. Jinak tady toto video nebude tak dlouhé jako to minulé. To první video mělo půl hodiny, to jsem trošičku přehnal. Tak tady toto video určitě nebudu chtít udělat tak dlouhé. Tam to přece jenom bylo moje úplně první video, tak to jsem chtěl nějak trošičku delší udělat, jako také seznamovací. Ale potom mi to, že to už je možná moc dlouhé, to půl hodina. Že mi krásně 15 minut, 10 minut bude krásně stačit. A já doufám, že vám to taky bude stačit a YouTube mi to mohl víc doporučovat. Přece jenom kratší videa, ne jako to půlhodinové, které to bylo. To jako se přiznám, to jsem trošičku přehnal s tamtím. No tak, vždycky si to tady placenem. Uncle Elson, ještě k němu nebudu mluvit, ještě si se musím přestěhovat moje semínka a tak. Dobrý den, páni policajté. Ne, do prdele. A co jsem udělal? Co jsem provedl, že mě chtěli prohledat, ty vole? Ach jo. Ukáž, kuk tu necháme, no i když. Dáme si. No, dělej. No, to jsem naspídovaný, zase Usain Bolt se ze mě stal. Tvé běžím. Jestli se tam dáme regály, sáčky nám nevystačí. To je škoda. Kurva. Já tu mám storage jeden, no tak nevadí. Víc storage se rovná víc věcí k schovávání. Tak, hezky si to tak dáme. A jdeme si promluvit se strýčkem, ať vás tady nezdržu zabalováním. Je tady někde poblíž telefonní budka? Tady je. Tak jo, ukáž. Ježíš, nepotřebuju, ale reach friendly status with Chloe, Ludwig nebo Beth. To by asi nemuselo být zas tak těžké, přece jenom. Já jsem kamarádský. Tak ty vole. Jdeme si to tady zabalit. To vám asi hodím do timelapsu. Tak, máme pobaleno, protože jsme tady přišla objednávka za 3 OG kaše. No tak pojď, dáme si to rovnou teďkom, kde to bude 40 metrů odsaď. To je celá to není zase tak daleko. No, next to Katie. No, Katie, ukáž. 3 chceš, jo? Tak, tady máš 3. A kurva. Naposledy se mi to vymstilo. Naposledy mě ty sráči našli. Ale víte, can't sleep, why energy, já nemůžu. Já jsem si nezasadil ani. Počkej, kolik máme semínek? Máme jenom jedno semínko, tak si k tomu dokoupíme další 3. A to máme jako v takovém krásném počtu. A už můžeme koupovat i sourdeer. Ale asi nepotřebuju, tak si tak dáme 3. Já furt nemůžu jít spát, mě furt hledají tyhle, ne, nemůžu, protože jsem energetický. A já si musím to, že mi nepřijdou sem. Do piče, kurva, mrtka, do
piče, já jsem se zesral skrz na skrz, kurva. Co jsou také mrtky? Piče, toto začíná. Nechte mě žít. Do píči. Kurva. To ty pičo, hej, já jsem infarkt teď dostal. Pardon za to, jak teď mluvím, ale to fakt ty vole. Kurva, volej. Já jsem nečekal, že oni budou přímo před tím mým barákem. No pojď, platíme mu. A tady někde behind tam nahoře. Tam nahoře to bude. Jinak lidi, určitě budu hrát s Cheduly a i když ji nebudu natáčet, budeme tak mít rychlejší progres. A vy se aspoň tady na mě nebudete muset furt dívat, jak něco balím a furt něco prostě se mi to nepovede. No, ukádané. Chci long life, dej mi 4. Nemám peníze na kartě. Deposit, tak, I like to purge. Ano, 4 ty. Kupíme si už skleníčky, já bych koupil ještě, ale víte co, nejsme srabové, koupíme 100, no tak nemůžeme 100, nevejde se mi to. Třeba 80 se mi vejde. Díky, dané. Mám to na květinářské účely. Vůbec to nemám na nic jiného a vůbec u sebe právě nemám 3 semínky OG kaše. Ukáž, jo, to je jenom tady toto, tak si to odklikneme, ať mi to tam nesvítí. Tak ukáž, je to long life soil. No, tak 3 OG kaše, počkej, já si to jenom tady dosypu a hned ti na to odpovím, Steinere. Já jsem měl spolužáka jménem Steiner. Ano, dej mi to teď. Kdeže mě potká? No prostě sedu, vezmu tam všechno, vole. No, ukáž Steinere, ukáž. Austio, vole. A počkej, to seš ty, který nám je minule zavolal Benga, ne? Ty zmrde. No nevadí, vole. Teď snad se mu to teďkom nepovede nějak, ty vole. By mě nasral, vole. Že by po mě zas Bengáče zavolal. Vole, by dostal. A tak, aspoň jsem ho neokradnul, aby měl nějaký důvod je na mě zavolat. Jinak, já doufám, že se vám minulé video líbilo. Já videa si stříhám sám. Učím se teprve stříhat, takže vím, byly tam někdy takové jako nedostatky v tom videu, ale stejně doufám, že se vám moc líbilo. Má to 3 zhlédnutí, jsem za to hodně rád, že to nemá, čekal jsem, že to bude mít méně zhlédnutí, jak začínám, ale 3 zhlédnutí jsou krásné. Jsem za to velice spokojený a mám ze 3 zhlédnutí 3 lajky, to jsem taky spokojený a prostě se vám to asi moc líbilo. Já doufám, že se vám tady toto video taky bude moc líbit a no, prostě až se vám líbí, bych chtěl. To je všechno, co mě udělá šťastným, aby se vám líbilo to video. A ty vole, co teď? Jo, tak uklidíme si to tady. Musíme dodržovat náš dealerský ten hezky krásně čistě. Ty vole, no pojď, ty vole, už se nám to zase plní, Travička roste, ale já jsem tam viděl v tom obchodě Federisel nebo něco takového. 4 jo? Kyle, ty vole, to by se to nějak líbí. Ty vole, 4 za 260? No jasné, vole, proč bych to nebral? Dané, já jsem se tady tak koukal, ty máš Fertilizer, a co to je tu PDR? Jo, že to udělá jo, že budu mít víc trávy, ale bude mě to stát kvalitu. A Fertilizer mi tu kvalitu zvýší. Tak, koupíme si to. A vlastně, když si tam dám ten Fertilizer, tak mi to dá na lepší kvalitu. A když si dám to PGR, tak mi to dá na horší. Takže vlastně zůstanu na té kvalitě, na které jsem teďkom. Tvé, říkejte mi Big Brain Václav, ty vole. Ne, mi to myslí. Vlastně ten Speed Grow ani nechci už kupovat, ten se mi zdal takový zbytečný. Jako, vyrostlo to fakt o hodně rychleji. Ale když si počkám, tak to mám stejně rychle hotové a má to lepší kvalitu. Nemá to takovou tu slabou, má to prostě standardní, takže já si radši počkám delší dobu a budu to mít s lepší kvalitou. To mi teď připomnělo, máme tady ten deal pro Kyla za 4 OG kaše.
tak se jdeme hezky mu tam podívat, jestli už tam na nás stojí. Ano, stojí tady. No tak pojď, vole, lepší počasí si nemohl vybrat na díl, že? 4 za 260, tady to máš, kámo. Ty vole, už 600? Ty vole, to jsme si zatím vydělali o hodně víc než v minulém videu. Jsem za to hodně rád. Nějak se nám daří, ty vole. Ty vole, jsem se malem zavřel. No. Vodu si naplníme určitě, to tyhle by mi zase došla, bylo by to. Trošičku je zalejeme. Květínky moje. No tak. Extra, no a ty vole, co teď? Můžeme se jít podívat a někomu zkusit něco prodat. Tady třeba. Čau. Tebe nemůžu, nemám nějaký region. A co ty, Ludvíku? Tady sedí vždycky Ludvík, mně se zdá, že on nedělá něco jiného. Chceš si něco koupit? Ty vole, tak pojď. 4. 3. Pojď, 3 za 114. Benji Coleman. Odemkl se nám dealer, dámy a pánové. Ty vole, no tak to jsem nečekal, že v tady tomto díle se nám ten dealer zvládne odemknout. On má tady prima rumku. Čau Benji, chceš pro mě pracovat? 500? Tak dobré. Na to, že budeš prodávat za mě. Jak si to dám to? Jo, dealer manager up. Dealers. Jo, tady. Tak dáme ti Mika. Dáme ti Kyla. A dáme ti Thompsona. Tyve. A Benji. Tady máš všechnu moji trávu. Tyve. Dámy a pánové, ty vole. Tady ti nemám moužíkaš, do prdele nemám, počkej, products. Kurva, nemám, tak, pryč, ale možná už mi stíla vyrůst travička. Takže bych ti mohl, teoreticky by mi ta tráva mohla do zítřejšího rána. Ano, do zítřejšího rána by mi ta tráva mohla vyrůst. Tady to si zase krásně vezmeme a dáme si to do koše, aby nám to tady krásně vypadalo. A za mě bychom tady tím krásným, že máme našeho nového krásného dealera, přestěhovali jsme se. Jako sice jsme toho moc neudělali, ale říkal jsem, aby to video mělo tak nějak okolo těch 15-10 minut. Nechci to dělat moc delší, protože už je s tím potom docela piplačka tam najít nějaké, třeba to vystřihnout něco, hlavně ty pasážek nemluvím. A já doufám, že se vám teda tady toto video taky líbilo, že tady zanecháte like, odběr se zvonečkem, budu za to moc rád a moc mi to pomůže při nové tvorbě. A prosím vás, abyste když tak ještě hlasovali v těch příspěvkách na to, jakou hru chcete dál. Zatím tam je jeden hlas a vyhrává to jakýkoliv Resident Evil. Rozhoduju se, mám skoro všechny Resident Evily zakoupené, akorát nemám koupenou 5. Takže jinak mám všechny koupené. Ale rozhoduju se, že asi to dám postupně, že půjdu od 2 až po 9. Samozřejmě mám 2 remake. A já doufám, že by se vám to líbilo, že to bude mít taky úspěch. A my furt máme čekat na Benji, ale toho už serem. Já teda fakt doufám, že se vám tady toto video líbilo. Budu moc rád, už to říkám sice podruhé, tak nebudu vám to říkat podruhé, nebudu vás tady tímto zdržovat. A naším krásným pohledem na naše 2 travičky se s váma loučím. Takže u dalšího videa, čau.